Čas 3:19. Gól týmu Četnej West chce odehrát číslo 81. Matěj Kutesa přihrát číslo 22 a na Kutesa a hráč číslo 6 Dominik Lefner. Stavukání 1:0. Zakázané uvolnění.
Jakub Gra, 9 połowy. Czas wybieg rekompensacją wiąże znacznie personalnie czysło 30 Karl Rosberg 2 minuty poważnej.
Petr Makovec, přihrávka číslo 9, Adam Benák. Zatýkání 2-1.
Běží poslední minuta třetiny.
Čas 6:07. Gól týmu Czech West. Střelil hráč číslo 15. Martin Švec. Přidal hráč číslo 81. Matěj Kuděsa. Stav utkání 1:0. Čas 10:22. Gól týmu Brose Hněděc. Střelil hráč číslo 20. Adam Jiříček. Přidal hráč číslo 14. Vojtěch Kolar. Stav utkání 1:1.
Čas 13:22. Gól týmu Czech Invest, středohráč číslo 3, Jiří Matějka. Stav utkání 2:1.
Offside.